více. Užijte si dnešní webinář. Tak já vás také zdravím, přeju krásné odpoledne a spolu se teda mrkneme na to, jestli influencer marketing dává smysl vaší firmě, jestli dává smysl zapojit influencer marketing do vašich marketingových kanálů. Vezmeme to vlastně od základu, představíme si takové základní principy, aby vy jste si mohli vlastně třeba po tom webináři, až budete sestavovat marketingovou strategii na příští kvartál nebo na příští rok, říct, jestli vlastně influencer marketing je něco, co vaší firmě a vašemu marketingu může přinést výsledky a dosáhnout, pomůže vám dosáhnout vašich firmních cílů. Možná na začátek jenom vyzkouším, jestli všichni víme, kde máme chat, tak jestli už tady mám nějaké zástupce firem, kteří už nějaké spolupráce s influencery za sebou mají. Napíšete mi jenom do chatu, jestli ano, případně jestli ne. Tak děkuju, zatím ne, ne, ano. Takže tady máme takový mix, někdo už se pokoušel, někdo zatím zkušenost nemá. A možná budu ráda, když to klidně nějakým způsobem bude dneska víc interaktivní, vlastně ty zkušenosti nebo ty principy, které bych vám dneska chtěla předat, nemusí to být jenom o mně, takže kdo má zkušenost už s influencery, chcete se třeba podělit, jak ty pokusy probíhaly, jestli to pro vás byl dobrý krok, nebo jestli jste vyhodnotili, že se to do vašeho marketingu třeba nehodí, klidně si zapněte případně mikrofon a můžete se s námi podělit. Nevadí. Tak třeba se k tomu dostaneme ještě v průběhu toho času, co spolu tady dneska strávíme. Já se teda vrhnu na tu prezentaci a kdyby vás cokoliv napadlo, tak napište do chatu anebo se klidně tou ručičkou přihlašte. Kdybyste nám chtěli něco říct nebo něco dodat k tématu, sdílet vlastní zkušenost, tak si myslím, že ostatní to ocení. Čemu bych se dneska s vámi chtěla pověnovat, tak nejdřív vůbec si říct, co influencer marketing je, v případě, že by to jakoby někdo nevěděl. Budeme se bavit o tom, proč a kdy influencer marketing zařadit do strategie, protože ne vždycky to samozřejmě dává smysl, ne pro každý produkt se to hodí, pro každou službu a tak dále. Zkusíme si trošku zadefinovat, kdo vůbec koho vůbec nazývám influencerem. Pobavíme se o základních principech toho, jak s influencer marketingem začít, aby ty pokusy byly třeba víc než nesmělé. Pověnujeme se i tomu, jak správného influencera vybrat pro svoji značku, protože to si myslím, že je nejzásadnější a nejnáročnější úkon, když se do tohohle z toho pustíte. Řekneme si i pár tipů na to, jak vybraného influencera oslovit a i jaký typy spolupráce můžete navázat, případně potom, jak tu spolupráci, když proběhne, vyhodnotit. Mám tam i nějaký příklady toho, jak by to mělo vypadat, jak naopak inspirovat se, pak vám ukážu nějaké tipy, kde se můžete inspirovat, jak to rozhodně nedělat, tak si myslím, že odsud neodejdete s prázdnou. Takže co vůbec influencer marketing je? Zjednodušeně se to dá definovat jako využívání vlivných osobností k propagaci vašeho produktu, vaší služby, anebo pro vlastně budování vaší značky. Trošku ošklivě můžeme influencer marketing nazývat jako další marketingový kanál, nicméně abych to nechtěla říkat takhle ošklivě, protože se jedná o lidi, kteří dlouhou dobu si budovali nějakým způsobem důvěru svého publika. Většinou zatím je spousta práce, vytvořená řada obsahu, která je vlastně reprezentuje a tak dále. Potom se můžeme bavit o tom, proč vůbec do influencer marketingu jít a proč by možná dávalo smysl ho do té vaší marketingové strategie zapojit. Důležitým faktorem je, že influenceři, lidi, co mají nějaký vliv, zejména potom na sociálních sítích, mají prokazatelný vliv na nákupní chování lidí. A vlastně celkově na spotřebitelské rozhodování těch svých sledujících. Což znamená, že vám můžou výrazně pomoct, protože dokážou ovlivnit to, jestli u vás ten zákazník nakoupí nebo ne.
mají důvěru svého publika, který si dlouho budovali, a zároveň jsou odlišní od klasické reklamy, protože řada lidí už má takovou jako banerovou a reklamní slepotu. A naopak influencer je jeden z nás, je to člověk a lidi spíš věří lidem, než samotným značkám. Zároveň ti dobří influenceři tvoří velmi hezký a autentický obsah pro své publikum. Staví na tom důvěryhodné publikum a i tím, že to publikum má, baví ty lidi, tak ty lidi ho třeba chtějí podpořit a nakoupí po tom, co influencer něco doporučí. Zároveň pro vás influencer může představovat taky zdroj kvalitního obsahu. Ti vědí, co a zároveň zná tak, aby věděl, co jim doručit, aby je to bavilo a zároveň to pomohlo vaší značce. A díky influencerům můžete zasáhnout správné publikum. A pokud budete vybírat na základě vlastně vašeho oboru, zaměření, produktu a tak dále, tak se to může hodně sejít s tím, jaké zaměření má samotný influencer. Může ten obor se potkat třeba v tom, že to je spojené s jeho koníčkem. A pro vás to tak znamená, že máte mnohem menší segment, ale mnohem relevantnějšího publika. Dneska už influencery využívá ve svém marketingu hromada značek. Ještě před pár lety to bylo takový okrajový téma, značky to hodně zkoušely. Dneska už je to, řekla bych, skoro standard, ale ne vždycky je ta spolupráce nastavená tak, aby vlastně byla užitečná pro obě strany. A myslím si, že spousta značek už se s influencery dokázalo napálit, nebo ne napálit, ale spálit spíš, nebo nenastavili tu spolupráci dobře, aby jim nesla vlastně požadované výsledky. Co se týče platform, tak asi obecně nejvíc vede Instagram, YouTube, potom další platformy jako TikTok, který je samozřejmě poslední roky na neuvěřitelném vzestupu. A pravdou je, že ze statistik vychází, že zhruba 1/5 mladých lidí objeví značku, ať už novou, která na trh vstoupila, nebo nějakou stabilní, právě díky sociálním sítím a influencerům. Skoro polovina mileniálů uvádí, že jejich oblíbený youtuber jim rozumí víc než jeho přátelé. A teď si vemte, jakou sílu ty lidi vlastně mají a jak vy můžete případně využít pro svůj marketing. Nicméně vždycky je potřeba influencery zapojit do vhodného konceptu kampaně, propojit to vhodně s vaším produktem a k tomu se ještě dostaneme za vteřinku. Ještě se totiž pozastavíme u toho, kdo vůbec influencer je, koho takhle vlastně můžeme vnímat. A za mě to je vcelku jednoduchý. Influencer může být kdokoliv, kdo má určitý vliv na nějaké specifické publikum. Na to publikum se můžeme dívat z hlediska čísel, takže máme nějaký nano-influencery, mikro nebo makro, podle toho, jak velké publikum mají. A nicméně i mikroinfluencer, vlastně každý z nás je takový malý influencer. Když přijdu do kanceláře a svoje kolegyně přesvědčím o tom, že si mají něco koupit, protože mě to bavilo, nebo že se bez toho produktu prostě neobejdou, tak jsem vlastně ten svůj vliv využila na ně taky. My pravděpodobně budeme v marketingu vyhledávat někoho, kdo to publikum má výrazně větší než já, svůj tým v kanclu. A takže budeme hledat osobnosti, kterým se podařilo vytvořit nějaká rozsáhlejší, ale hlavně i aktivní publika na jedné či více sociálních sítích. Ale pozor, velké publikum není zárukou vlivu. Důležitý aspekt je vlastně ten vliv na nákupní chování těch lidí, protože můžeme mít i řadu celebrit, který samozřejmě publikum mají velký, ale jestli dokážou reálně ovlivnit nákupní chování svých sledujících, občas to můžeme mít trochu na pochybách.
A kdy se hodí influencer marketing využít? Já tady pár příkladů mám, ale myslím, že bychom teda zatím, než já představím tyhle, mohli třeba zkusit hodit do chatu nějaké další nápady, možná i ze své zkušenosti, kdy vy jste influencery oslovili na ty spolupráce, aby vám to přineslo nějaké cíle, jaké důvody to vlastně byly, ale obecně se nejvíc budeme točit kolem zvýšení povědomí o značce, potom samozřejmě cíle je zvýšení prodejů, ale mohou vám pomoct třeba i s uvedením nového produktu na trh, aby to pro vás bylo jednodušší, a zvyšovat zásahy, aby vlastně jste měli větší počet impresí. Nehodí se to samozřejmě pro všechny produkty, protože tady je speciální právě potravinových doplňků, kojenických výživ, ale i třeba cigaret, alkoholu a tak dále, takže na to opatrně. A zkusím teda mrknout do chatu. Napadá vás, kdy byste chtěli influencer marketing využít mimo tady ty zmíněné čtyři příklady? S čím vám mohou pomoct? Zatím jsme skončili u nesmělých pokusů. Dobře, nevadí. Napadá vás, výborně, osvěta ohledně funkcionality, pardon, takže přiblížení produktu, super, uvedení nového produktu na trh, tak jo, děkuju. A mrkneme se na to, jak vlastně se do toho influencer marketingu pustit, jak začít. Za mě je velmi důležitý určit si strategii, nebo dá se říct koncept té kampaně, do které se chcete s influencery pustit. Jedno, jestli s jedním nebo s vícero, ale měli byste mít jasně dané, jestli to bude krátkodobá kampaň, jasně stanovený začátek a konec, případně to může být i nějaká dlouhodobá forma spolupráce nebo třeba opakovaná forma spolupráce. Ty dlouhodobé mají výhodu v tom, že vlastně, když je influencer s vaší značkou spjatý, je ta spolupráce důvěryhodnější a stává se tak vlastně vaším ambasadorem. Vaše značka se tak jako přirozeně stane součástí, dlouhodobou součástí života influencera a pro ty lidi je to tak, dá se říct, jako důvěryhodnější. Nicméně je jedno, jestli půjdete do krátkodobé nebo dlouhodobé kampaně, lomeno spolupráce, ale měli byste to mít jasně definované už na začátku. Potom vás čeká ten nejnáročnější úkol, ke kterému se dopodrobna dostaneme na dalším slajdu, a to je výběr vhodného influencera nebo skupiny influencerů. Možná zase, než tady řeknu všechny informace ke stávajícímu slajdu, jestli ti, co už spolupracovali s influencery, tak jestli by nám mohli říct, podle čeho toho influencera vybírali a jestli to hodnotí jako povedený krok, nebo jestli by třeba postupovali teďka už trošku jinak, nebo zohlednili něco dalšího. Ve chvíli, kdy máte influencera nebo skupinu influencerů, se kterými chcete na té kampani spolupracovat, nezapomeňte si s nimi dodefinovat přesné podmínky té spolupráce. Ideálně spolupracujte skrz smlouvu a za mě, když nevíte, ptejte se. Nikdo není vševědoucí a máme tady lidi, kteří se na právo specializují výrazně víc než markeťáci, takže si klidně nechte pomoct. Pokud to bude poprvé, není problém se poradit s právníkem, ať vám smlouvy pro spolupráci s influencery, nějakou šablonu, ze které se vždycky můžete odrazit, připraví. Je to jistota i pro vás, aby se vám nestávalo, že vám třeba influencer nedodá slíbený obsah, protože jste to smlouvou podchycené neměli a podobně. Nezapomeňte si v těch podmínkách taky určit, kdy kampaň proběhne,
komu patří obsah, který třeba v rámci té kampaně bude vyrobený, ale je dobrý zamyslet se třeba i nad tím, jestli do těch podmínek nedat, za jak dlouho může ten influencer obsah spojený s vaší značkou, který vzniknul v rámci té kampaně, třeba odstranit. Aby se vám nestalo, že vypoustuje na Instagram například smluvený obsah a za dva dny ho smluvený spolupráce. Dál, na co si dejte určitě pozor, tak je samozřejmě i spolupráce s jinými firmami. Jestli vlastně máme problémy se zvukem. Jo, tak mám info od kolegy, od dvou kolegyň, že zatím dobré, tak možná zkuste odpojit, připojit, jestli to bude lepší. Super. Já tady jenom dokončím myšlenku. Je dobré ověřit si nebo domluvit se, jestli může spolupracovat ten člověk i s jinými firmami z vašeho oboru, protože pak to dělá neplechu. Když dám úplně primitivní příklad, když vy budete pracovat pro Nike, budete mít kampaň, kterou společně odjedete a příští týden ten člověk vám bude běhat zase v hadrech od Pumy, tak pro to publikum to není dobrá, pro vás jako pro značku samozřejmě taky ne. Nezapomeňte si dodefinovat i odměnu, ideálně dle typu spolupráce, může to být fixní odměna, může to být provize z prodeje, která funguje jako velmi dobrá motivace, může to být vlastně v rámci barteru tím, že dostane od vás produkt, tak vy s ním uděláte nějakou směnu za obsah, recenzi a tak dále. A to jsou všechny věci, které byste si měli definovat dopředu, protože už jsem se potkala taky s několika firmama, který vlastně na dobrý slovo se domluvili s někým, že se vyfotí se jejich produktem, bylo to na dobré slovo, produkt poslali, fotky nikdy neviděli, vymáhalo se to špatně, vy máte ztrátu v hodnotě toho produktu, když to uděláte xkrát, tak ta ztráta samozřejmě je větší a je to pro vás škoda. Potom těžko budete hodnotit influencer marketing jako něco užitečného, ale zároveň na toho člověka nemáte páku, díky které byste tu spolupráci dokončili. Potom samozřejmě proběhne nějaké uskutečnění té kampaně, ať už jednorázově nebo dlouhodobě. A je důležité si tu kampaň i vyhodnotit. A teďka ty vlastně čtyři kroky nebo tři kroky si projdeme trošku podrobněji. Já tady mrknu do chatu. Super influencer by určitě neměl přidávat obsah 5. přes 9, zkontrolovat komentáře, jak na něj lidi reagují. Super. A pak tady už řešíme zvuk. Super. Děkuju, Katko, za postřeh. Ještě se k tomu dostaneme trošku blíž. A teďka se mrkneme na tu, za mě teda, jak jsem zmiňovala, nejnáročnější část. A to je samozřejmě, jak vybrat toho někoho, s kým se vaše značka spojí. Někoho, kdo vaši značku bude reprezentovat. Za mě věnujte tomu čas, nepodceňte ten průzkum a zaměřte se na několik věcí. Některé už zmínila Katka v chatu, já ji ještě tady pár věcmi doplním. Začnu tím, kdo je jeho cílová skupina. Opravdu jeho cílová skupina je i cílovou skupinou vaší firmy, potažmo vašeho produktu či služby, nebo vás ten člověk prostě jenom baví. Ten influencer by měl být, mně se nelíbí slovo využitý, ale vy s ním potřebujete tu spolupráci navázat právě proto, že jeho publikum je ten nějaký užší segment vašich potenciálních zákazníků. Takže tady by se to mělo sejít a ideálně protnout. Docela dobrá otázka, kterou si s ním můžete položit, je, jestli by si sám chtěl koupit váš produkt, jestli je to něco, co by ho bavilo, něco, co by ho zajímalo, něco, co zapadá do toho jeho obsahu. A jestli třeba souzní nějakým způsobem s vaší misí, s tím, co vaše firma dělá,
jaké má vaše firma hodnoty, protože pokud vaše firma hodně například dbá na udržitelnost, nějakým způsobem za ekologii, a důležité CSR aktivity, tak pravděpodobně člověk, který má sice skvělé publikum, aktivní publikum, velké publikum, ale chová se absolutně neudržitelně, baví se životem tím stylem, že udržitelnost je to poslední, co by řešil, tak propojení s vaší značkou prostě nebude dělat dobrotu. A zároveň byste toho člověka měli natolik prozkoumat a natolik znát, že dokážete vlastně, řekněme, popsat i jeho hodnoty. Není nic horšího, než když značky, například, vrátím se k tomu alkoholu, nabízí spolupráci na kampani pro alkoholické nápoje někomu, kdo už aktivně 6 měsíců mluví o tom, že nepije. A tyhle ty přešlapy jsou běžný, ale přitom by se nemusely stávat, kdyby ty značky si daly větší práci s tím researchem na začátku. Určitě dbejte víc na kvalitu, než na kvantitu. Platí to i, jak zmiňovala Katka v komentářích ohledně toho publika, jak lidi reagují na obsah vytvořený tím influencerem, jestli komentují, v jakém kontextu má interakce ten influencer, jestli ti followeri třeba nejsou na koupení, protože pokud má 100 000 followerů, ale s jeho fotkami neinteraguje vůbec nikdo, tak je to takový jako red flag, kde byste měli zpozornit. A samozřejmě se pak můžete zaměřit i podle té platformy. Vždycky bude důležité něco jiného. Teďka jsem dávala příklady, které zazněly i předtím ohledně třeba Instagramu, ale pokud se pustíte do spolupráce třeba s blogery, kteří ještě nejsou mrtví úplně, tak zase by nás asi zajímalo, jestli blog má silné SEO, jakou má návštěvnost, jestli je ten blog známý a silný i na sociálních sítích, jestli je vůbec ještě aktivní a tak dále. Zase na YouTube budeme hledat počty odběratelů, shlédnutí videí, komentáře, hodnocení, dosavadní zkušenosti s reklamou můžete taky hodnotit. Takže těch aspektů je relativně hodně a určitě je nepodceňujte. Nevynechávejte teda za mě ani ty mikroinfluencery, nebo se je snažte třeba kombinovat. Často ty menší influenceři mají skvělé dosahy výměnou za to, že vlastně si té spolupráce opravdu váží. Oni ví, že nejsou velké celebrity zároveň, ale to publikum je má velmi rádo, je velmi aktivní, takže je možné, že co se týče nějaké konverze a těch prodejů, pro vás budou fungovat líp než ty největší, které v České republice máme. Určitě se mrkněte i na to, s kolika jinýma firmama dlouhodobě spolupracují, nebo spíš pár měsíců zpátky mrkněte, jaké spolupráce za sebou mají. Za prvé se můžete inspirovat tím, jak ty spolupráce proběhly, jestli byste je hodnotili spíš pozitivně, nebo jestli jste našli něco, čemu byste se svou firmou a produktem radši vyhli. A zároveň můžete i zhodnotit přesně to, co zaznělo, aby to nebylo pátý přes devátý a v horším případě ještě všechno jenom placená reklama, protože ta důvěryhodnost potom upadá, když ten člověk se stane vlastně jenom reklamním banerem. Pro výběr je taky možné využít nějaké platformy. Třeba v Čechách máme LaFluence. To se asi vyplatí u nějakých větších spoluprací. Spíš bych řekla, že to využívají agentury, ale zmiňuji to jako možnost. Dál bych se soustředila i na to, jak ten člověk pracuje s těmi sociálními sítěmi ohledně formátů, jestli využívá ty nejnovější, jestli evidentně zná to, jak fungují algoritmy a tak dále, protože tím vlastně lepší potom bude mít dosahy. Pokud se vám to podaří a bude vám to dávat smysl, tak zkuste vymyslet koncept nějaký dlouhodobý spolupráce s někým, koho si vážně důkladně vyberete, protože i s tím influencerem, tak
vám vzniká trošku lepší pozice pro vyjednávání těch podmínek. A vlastně, když ten vztah je dlouhodobý, tak je dost možný, že třeba budete kampaně vymýšlet spolu, influencer si to vlastně ve finále užije, protože váš produkt nebo službu má rád a třeba ty částky potom, které by to vaši firmu stálo, mohou být trošku menší. Co je za mě extrémně důležitý, tak ta spolupráce by měla vlastně bavit obě strany. Za vás by to nemělo být jenom to, že outsourcujete někam reklamu, za toho influencera by to nemělo být, že si to teda jako odjede a ať to má z krku a dostane zaplaceno. V ideálním případě je to spolupráce, která dává smysl oběma stranám a obě si ji užijí. Tak, koukám, jestli tady ještě nepadl nějaký další tip. Za mě tady mám ještě jeden takový tip a to je, zeptejte se případně svých zákazníků, jestli máte možnost, jestli to dává ve vašem případě smysl, tak můžete se zeptat zákazníků, kdo je třeba oslovil, že má tu vaši značku nebo produkt rád sám o sobě, odkud značku znají a možná nakonec najdete influencera, který má k vašim produktům vztah a důvěru už předtím, než to vlastně bude spolupráce. Napadá ještě někoho něco, co by chtěl doplnit? Jo. Určitě pracovní morálka influencerů bohužel není vždycky dokonalá a myslím si, že těch horších zkušeností se poslední dobou objevuje víc než míň a myslím si, že se to dá hodně ošetřit tou smlouvou, ačkoliv třeba ten influencer může se cítit, že ho chcete nějakým způsobem svazovat nebo tak, tak ale furt je to biznis, takže nastavte si ty podmínky tak, aby vám to dávalo smysl a abyste předešli jakýmkoliv problémům, ať už s morálkou nebo s dodáním těch výstupů a tak dál. Dostaneme se k tomu. Než budeme vyhodnocovat a vyplácet, nebo možná to vezmeme rovnou, ty částky jsou extrémně individuální, protože každý si sám sebe cení jinak, takže se potkáte s těmi, co si řeknou absolutní nesmysl, i přesto, že to publikum dobré nemají, evidentně vám tu hodnotu nepřinesou. A zase naopak jsou právě třeba ty mikroinfluenceři, kteří vám i za produkt dokáží sehnat hezké výsledky. Hrozně ráda bych vám řekla, že to je 5 000 za video, 10 000 za video, 6 000 za fotku a tak dál, ale ta domluva je vždycky hrozně individuální. Odráží se na tom i vztah k té značce, ochota toho influencera samozřejmě, spolupracovat s váma, například, když váš produkt potřebuje, tak určitě bude schopen vyjednávat o té ceně mnohem lépe, než když ho nepotřebuje. Například staví dům a vy jste koupil nové studio. Takže určitě zase ta cena bude úplně jiná ve chvíli, kdy vy mu jdete naproti a vychytáte ten moment, kdy váš produkt potřebuje. Tak, mrkneme teda na to, když jsme toho člověka nebo skupinu lidí si vytipovali, tak jak ho oslovit. Za mě ideálně e-mailem, buďte osobní, pište každému separátně a nepoužívejte takové ty skupinové e-maily bez oslovení, ale jak vám propůjčuje důvěru svého publika. A zase, není to jenom další chodící banner, je to někdo, za kým je velký kus práce, takže se jich podle toho važme.
V té komunikaci zkuste i uvést třeba další influencery, se kterými spolupracujete, ať už historicky, nebo je máte v plánu zahrnout do kampaně. A buď to toho člověka může nadchnout, protože ví, že je třeba na správném místě se správnou partou lidí, nebo ho to naopak odradí na začátku, ale to znamená, že vám to ušetří čas a energii. Určitě je dobrý pak s tím člověkem, pokud si kývnete, ověřit nebo nastavit exkluzivitu, s kým dál spolupracuje, za jak dlouhou dobu třeba může další značky z vašeho oboru přijmout. Je to taková jako ochrana pro vás. Je fajn, a to je spíš jako od těch influencerů, pokud už rovnou jste schopni dodat popis spolupráce, nějaký taky krátký brief prostě na jednu stránku, případně pokud máte nějaký manuál, jak s influencery spolupracujete, co od nich vyžadujete, jak by to mělo vypadat. Nemusí to být žádné dlouhé dopisy, na to stejně nikdo dneska nemá čas. Spíš krátké instrukce, aby se ten influencer dokázal na první dobrou trošku víc představit, o čem ta spolupráce bude, čeho chcete docílit, jaká je v tom role pro toho člověka a tak dál. Samozřejmě představit produkt, službu, nějaké vaše konkurenční výhody, co by třeba mělo zaznít v té reklamě, co by naopak zaznít nemělo, jakou máte představu, nebo jestli naopak mu necháte vlastně úplně volné ruce a tak dále. Zmíním tady ještě jednu věc, a to je, že samozřejmě influenceři mohou vaši značku skrz vaše kanály oslovit sami. Ale pozor, nejčastěji se ozývají ti, které byste si sami nevybrali. Neříkám, že to je 100% pravidlo, ale ještě se k tomu dostaneme potom na konci prezentace. Mám tam ukázku, kde se tomuhle tomu věnuje. Měli byste se pak ptát, proč s váma chtějí spolupracovat, proč vaši značku mají rádi, jak dlouho třeba vaši službu nebo produkt využívají a jak by si spolupráci představovali, protože to vám dá jasné signály o tom, jestli je to správný člověk, anebo jestli je to někdo, kdo to zkouší úplně všude. Co se týče té spolupráce, asi byste úplně neměli přesně diktovat, co potom influencerovi chcete, aby udělal CTRL-C, CTRL-V u příspěvku například na Instagram. Vy ho oslovujete právě proto, že je schopný tvořit autentický obsah, který to jeho publikum baví. Ještě se tady zastavím, mám jeden tip. Jo, máme tady influencery v B2B, průmyslové zboží. Dobře, tak tyhle otázky si s dovolením teda ještě nechám na konec. A k B2Bčku se teda dostaneme. Ale ve finále je to úplně stejný. Dneska je to víc takový uhezkaný, budeme si ukazovat nějaký příklady ohledně elektroniky, ohledně kosmetiky, ale v B2B jsou samozřejmě taky influenceři. Nicméně neznáme jako celebrity, ale známe je spíš jako takový ty opinion leaders v odborných sférách. Typicky bych řekla, že bych je hledala na LinkedInu. Ze své zkušenosti samozřejmě jsou marketáci, kteří mají výrazné publikum, kteří mají slovo na tom trhu a tak dále. Takže i v B2B se určitě dá najít. Potom je otázka, jestli fakt v průmyslovém zboží je to právě ta správná strategie, kterou se vydat. V tuhle chvíli si netroufám říct, jestli ano nebo ne. Nicméně porovnat ten přínos, přinést třeba jiný influencer, je to správné, co hledáte, versus to, co vám může přinést třeba PPC reklama nebo navázání partnerství s nějakým dodavatelem, který vás bude promovat a tak dále. Když se vrátím k tématu, tak ohledně té tvorby můžete se pustit do různých typů spoluprací. Těch typů je samozřejmě mnoho, já tady mám nějaké
příklady. Typicky se jedná o barter, zašlete někomu balíček, on třeba ho zrecenzuje, můžete mít u něj na profilu placený obsah, může se s váma pustit do soutěže, můžete ho jenom pozvat na akci a domluvit se, že z té akce bude vlastně dělat report na svoje sociální sítě, nebo může být tím vaším dlouhodobým ambasadorem a tak dál. Napadá mě ještě, že může se stát třeba součástí vašeho firemního účtu, že bude vlastně celý den třeba dělat reklamu z vašeho prostředí firmy. Můžete s ním mít nastavenou třeba affiliate spolupráci, což znamená nějaký provizní systém z prodeje, kde on má odkaz, skrz který vám vodí zákazníky. Takže těch typů spoluprací je řada, ale u všech bych dbala na to, abyste si správně stanovili ty podmínky. Vždycky si ujasněte, co je cílem té kampaně, ale ve finále jim nechte v tvorbě volnou ruku. Oni stejně vědí, jak na to. Tady k tomu nějaké dotazy nebo nějaké další tipy, jaký typy spolupráce jde s influencery navázat? Tak, nevadí. Vrátím se k tomu, kolik to stojí. Influencer může mít svůj ceník. Jsou influenceři, kteří mají i takzvaně svůj media kit, kde vám zašlou přesně přehled toho, jak si stojí na které sociální síti, jaké tam mají čísla, jakých dosahů tam, na jaké dosahy se můžete spolehnout a tak dál. Kéž by to bylo takhle všude, bohužel to samozřejmě jsou spíše jednotky. Většinou je to, jak jsem říkala, na individuální dohodě. Cena se dá nastavit různě. Jednotkově za příspěvek, za stories, za video, za článek a tak dále. Potom samozřejmě se dá domluvit provize z prodejů, která je poměrně, řekla bych, užitečná, protože ve chvíli, kdy čím víc vy prodáte, tím víc on si vydělá, tak ta motivace na té spolupráci je většinou vyšší. A jak už tady zaznělo, může to být i barter, tím, že vy pošlete nějaký balíček s vaším produktem, obětujete vlastně hodnotu toho produktu, tak na oplátku vlastně dostanete obsah nebo cokoliv, co si s ním vlastně domluvíte. Pokud vás ty ceny při té domluvě budou zarážet, což se klidně může stát, tak jenom zkuste myslet na to, že jako firma vy nedáváte jenom budget na další marketingový kanál, ale fakt platíte za čas, ale i zkušenosti a ten obsah tomu člověku. Nedá se to jako jednoduše smáznout tím, že no, on si řekl 10 000 za video, tak to je prostě hloupost, radši dáme do PPC reklamy. Takhle od stolu nejde říct, co přinese větší užitek. Jsou určitě lidi, kteří jsou nemorální, říkají si nesmyslné peníze, ale doufám, že ty si právě vybírat určitě nebudete. Když jsme u vlastně pořád k mému překvapení občas zaznívá otázka, jestli označovat nebo neoznačovat jako reklamu. Odpověď je úplně jednoznačná, vždycky označovat. Protože pokud ne, tak v ohrožení jsou úplně všechny zúčastněné strany. Ať už je to influencer, i firma, případně jestli je v tom i agentura. Povinnost označovat reklamu nese jak zadavatel, i ten influencer. Takže na tohle to dbejte a určitě si to pohlídejte. I kdyby náhodou to influencer nechtěl dělat, tak vy si to pohlídejte. Označujte, nebo ať influencer označuje tam, kde to ta platforma povoluje. Každá to má trošku jinak. Některá
jde tomu víc naproti, někde je potřeba uvádět to v textu, použít hashtag, označení placeného partnerství a tak dále, ale vy jako firma si tohle z toho vždycky pohlídejte. No a teďka, když jsme někoho sehnali, určili jsme si podmínky, kampaň proběhla na základě těch podmínek, tak jak to vyhodnotit? Na tohle je vždycky taková hezká klička, ono hrozně záleží na tom, jaké cíle jste si nastavili. Ať už šlo o budování značky, zvýšení počtu objednávek, zvýšení počtu prokliků na váš web a návštěvnost. Takže podle toho samozřejmě se bude odvíjet i to, co vy budete sledovat. Můžete sledovat využití promokódu, který použil někdo u vás v e-shopu v košíku. Ideálně tak, aby byl časově omezený, aby se to dalo vyhodnotit k aktuálnímu období nebo k aktuální osobě, která ten promokód za vaši firmu svému publiku dávala. Můžete samozřejmě pracovat i s daty přímo od influencera, co se týče dosahu, zobrazení a tak dále. Můžete používat unikátní odkazy, abyste si vlastně pomocí UTM parametrů označkovali správně URL adresy a dokázali vždycky přiřadit tu návštěvu k vám na web tomu danému člověku. Ale samozřejmě to můžou být i komentáře, pokud se pustíte do nějaké soutěže, nárůst sledujících, pokud účelem bude to, že chcete budovat větší komunitu, větší publikum na vašich sociálních sítích a tak dál. Vždycky ale vyhodnocujte to, co navazuje na cíl té kampaně. Může to být i to, třeba kolik lidí shlédlo video celé, kolik lidí vidělo video do 80% a tak dál. Takže vždycky by to mělo navazovat na to, jaký cíl jste si s tím influencerem nastavili. Tady mám na vás ještě jeden dotaz. Jestli vy máte nějakého svého oblíbeného influencera, který si myslíte, že to dělá opravdu dobře, ne vyloženě v kontextu toho, že byste ho třeba poptávali pro svoji firmu, nebo že by byl ve hře, ale jestli vás baví jako člověka, jestli někoho sledujete a vlastně spolupráce, který navazuje s firmama, vám dávají smysl. Máte někoho takového? Kluci z Prahy, super. Ještě někdo nějaký tip? To se pak podívám. Tak jo, protože se přibližujeme času, který jsme spolu měli strávit, tak já se posunu dál. A jenom tady pro vás mám pár tipů, které vyplývají z průzkumu, jak vnímá vlastně zákazník influencer marketing a to, na co byste si měli dát pozor, protože vy taky máte oblíbený influencery jako zákazníci. A z těch průzkumů vyplývá, že oni cení originalitu zpracování té reklamy, přirozené autenticitu, že to vidí, že to zapadá do toho, co běžně dělá, že to souvisí s profilem. Pokud je ta spolupráce nějakým způsobem unikátní, což znamená, že ji nevidí v ten daný týden u 17 dalších lidí. A jak už tady taky zaznělo, že má rozumný poměr placených a neplacených postů nebo celkově obsahu. Co naopak vůbec zákazníci nekvitují, tak to je právě to, že je do té kampaně zapojených hrozně moc influencerů. Na druhou stranu z hlediska dosahu a z hlediska marketingu a těch splněných cílů je to takové jako napováženou, pokud to do toho profilu nezapadá a když ten influencer vlastně spolupracuje s konkurenčníma značkama, což je něco, co si prosím pohlídejte v těch smlouvách a vyřešte si exkluzivitu. No a já tady mám pár ukázek ohledně toho, jak by to vlastně v ideálním případě mohlo vypadat.
mám tady profláklou Alzu, ale vlastně ta kampaň mě bavila natolik, že jsem se rozhodla ji tady s váma dneska sdílet. Jirka Král je typický ambasador značky, protože s Alzou spolupracuje dlouhodobě. A mám tady poslední vlastně reklamu, kterou společně dělali, tak doufám, že to uslyšíte. Je to taková zastávka, jak chcete, aby ta spolupráce s vaším influencerem vypadala. Teď se nejsem jistá, jestli slyšíte zvuk. Tak jo, tak zkoušeli jsme to 7krát, než jsme začali, nevadí. Tak já vám to pak pošlu společně s podklady, co vám bude posílat Míša. Nicméně chtěla jsem na tom ukázat, že to krásně zapadá do života toho člověka, do toho obsahu, který on dlouhodobě tvoří. Je to člověk, který ho baví elektronika, který ho baví nové technologie, má chytrou domácnost a také logické propojení vlastně s největším prodejcem elektra na českém trhu. Hezká ukázka je tady. Zhádám, že někteří z vás Nikolští budou třeba znají. Je to holka, co se ráda dobře oblíká, takže spolupráce s prodejcem oděvů dává smysl. Stejně tak dlouhodobě jí baví prostě česká Škodovka a tak je bude reprezentovat tím, že v jejich autě jezdí. A tady mám příklad toho, jak může vypadat jiná spolupráce než na Instagramu. Karel Kovář se zasazuje dlouhodobě o zvyšování finanční gramotnosti svých sledujících a celkově zlepšení znalostí o finančních trzích v České republice a tak logicky dává třeba smysl spolupráce s investiční platformou Portu, kteří s ním natočili reklamu, rozhovor a zároveň on představil možnosti investování ve svém videu na YouTube. A tohle jste vám taky pošlu do mailu, nicméně zase lifestyleová blogerka, která produkuje obsah týkající se toho, co dělá v průběhu běžných dní, má navázanou dlouhodobou spolupráci s prádlem, s Coca-Colou, s kosmetikou, ale zároveň si drží víceméně jednotky spoluprací, který dávají smysl. Není to přesně ten chodící banner, který lidi štve a s každou reklamou si dává extrémně záležet. Teď mě mrzí, že samozřejmě to nefunguje, ten zvuk, ale stejně tak vám odkaz přiložíme do videa po webináři. No a stejně tak vám tam hodím odkaz na to, jak nechcete, aby spolupráce vypadala, pokud potřebujete inspiraci i v tomhletom, nebo si udělat seznam toho, čeho se vyvarovat, tak doporučuji mrknout na svět influencerů, kde se pravidelně díky platformě Fairway Influencer věnují neoznačování reklamy a špatným příkladům, jak s influencery nepracovat. A stejně tak vám pošlu odkaz tady na můj oblíbený profil Mám zájem o spolupráci, kde přesně vidíte, že s nimi spolupracovat a dožadují se spolupráce, která nedává smysl. A pokud se stane něco takového vám, tak abyste věděli případně, jak reagovat a jak tohle to vyhodnotit. No a protože náš čas už je dneska naplněný, tak s vámi ještě nasdílím nějaké další zdroje, kde se můžete o influencer marketingu dozvědět víc, případně ať už blogy nebo osobnosti. Existuje i řada podcastů, který se influencer marketingu věnují a zase tam třeba získáte pohled z jiného úhlu. Co se týče práva, tak jsem zmiňovala webové stránky Fairway Influencer, ale skvěle vám dokáže poradit i třeba Péťa Dolejšová nebo Illegal. A potom na Instagramu jsou taky další profily, které vás mohou spoluprací s influencery provést. A to je dneska ode mě všechno. Pokud budete mít ještě nějaké dotazy, tak já tady samozřejmě s vámi ještě chvilku budu. Myslím, že v průběhu se podařilo asi nějakým způsobem na většinu z nich odpovědět. Já si to ještě tady teďka prolítnu a
Miško, chceš říct zatím něco organizačního, než já si to tady prolítnu? Tak zatím si přebírám slovo, dokud si rozmýšlíte nějaký váš poslední dotaz. Každopádně, kdyby vás cokoliv napadlo ještě po uplynutí dnešního webináře, tak není problém napsat buď na e-mail, já to Ani samozřejmě přidám, nebo Ani skvěle funguje na LinkedInu, takže určitě bude ráda, jestli tam přidáte, budete ve spojení a s nějakými dotazama k influencer marketingu se na ní můžete obracet. Já připomínám, máme nějakých 5 minut do celé, pokud máte právě těch 5 minut, který jste ochotni nám věnovat. Připomínám průzkum na interní komunikaci, který posílám teďka do čitovacího okna, takže stačí pouze rozkliknout a vyplnit. Věřím, že dnešní webinář vám byl užitečný, nebo doufám, že byl, a pokud ano, tak tímto způsobem můžete být třeba užitečný i vy nám po vyplnění právě tohohle formuláře. Koukám, že tam máme nějaký dotaz, tak já zpátky přidávám slovo Ani, ať ho může zodpovědět. Ano. Já se tady ještě vrátím. Katka psala, jestli existuje něco jako nepřímý influencer, že by produkt nebyl přímo promovan, ale objevoval se nenápadně v příspěvcích. Pokud je tam účelně, je to prostě product placement a je to reklama, takže za mě, pokud je to na základě dohody s tou značkou, je to prostě reklama a měla by být označena. Potom je otázka, když navážete dlouhodobou spolupráci ve smyslu toho, že jednou za rok pošlete influencerovi třeba oblečení, tak je pak otázka, jestli fakt kdykoliv má to oblečení od vás na sobě, by to měl označovat. To už si myslím, že je vlastně jako nějakým způsobem nedodefinovaný právně, protože je to dlouhodobá spolupráce a jestli pokaždý, když ve storíčku proběhne někde a má na sobě vaše triko, by to měl označovat, to si myslím, že ne. Ale i pokud je tam nenápadně, je to prostě reklama, takže za mě by to mělo být označené. Pak teda to průmyslové zboží, to se omlouvám, to příklad nemám, můžu se na to zkusit podívat, jestli se mi podaří něco dohledat. Ale dokážu si představit, že takový Jirka Král, kdyby měl, nevím, detektor kouře teďka v baráku, co se vybavoval a byl by nějaký ultra super chytrej, tak by ho dokázal prodat. Nejsem si ale úplně jistá, jestli ten produkt je natolik atraktivní, aby vlastně bavil to publikum, ale na druhou stranu influencerů je hrozně moc a mají často i úplnou cílovou skupinu. Mohou to být lidi, kteří mají parfémy například, mohou to být lidi, kteří mají rádi technologie, mohou to být lidi, kteří mají rádi kávu, takže těch cílových skupin a těch zúžení je tam třeba tolik, že možná i bez mé zkušenosti by se něco v průmyslu našlo. Jinak ještě doplním to B2B. Tady je k tomu moc hezká odpověď v chatu, že co se týče B2B, tak každý máme asi už ve svých sítích pravděpodobně někoho, kdo už ovlivňuje nás a z nějakého důvodu ho sledujeme, protože je prostě odborník v našem oboru, je nějakým zdrojem třeba novinek, zdrojem inspirace a to publikum má. Takže není to tak jednoznačné jako u lidí, u kterých se podíváme na počet followerů na Instagramu a řekneme si, že to jakž tak zapadá do naší strategie, ale určitě v každém oboru jsou nějaký opinion leaders, na který se můžeme obrátit. Akorát obor od oboru to bude lehčí a těžší v tom vyhledávání. Jo, a ještě je tady spolupráce ohledně barteru. Tam bych řekla, že záleží. Představte si, že máte produkt v hodnotě nové kuchyně. A ta spolupráce je o tom, že vy influencerovi vybavíte kuchyň v jeho novém domě.
tak to je určitě něco, co bych si smlouvou opatřila. To samé může být, když jim dodáváte jakékoliv produkty nebo služby v nějaké vyšší hodnotě. Obecně bych se asi přiklonila k tomu, abyste to ošetřené měli, abyste se právě vyhli tomu nemorálnímu zacházení ze strany influencera, i když vám moc přeju, pokud je budete vybírat, abyste vybírali tak, že se s tím nesetkáte. Pokud by šlo o takzvaný PR balíček, a to může jít klidně o formu toho, že vytvoříte balíček s vašimi produkty, hezky to třeba uděláte personalizované, pošlete to influencerovi, ale vlastně nemáte jistotu, že on to někomu ukáže, protože to je prostě jakoby dárek, tak tam samozřejmě zase smlouvu neošetříte, nebudete dělat. A je tady zase určitý předpoklad, že když balíček pošlete, tak on bude mít radost. A pokud se trefíte do jeho vkusu a toho, co má rádo jeho publikum, takže zase třeba právě ten prostor na jeho sociálních sítích dostanete. Takže určitě barter, pokud ten produkt služba má nějakou hodnotu, tak bych smlouvou ošetřovala. Je to jistota pro obě strany. Tak vypadá to, že dotazy jsme postupně vyčerpali. Pokud vás ještě cokoliv napadne, tak jak Míša říkala, můžete se mnou spojit na mailu nebo LinkedInu. A já vám teda asi dneska poděkuju za vaši pozornost. Vím, že sejít se takhle přes léto v období prázdnin a dovolených je poměrně náročné, takže si moc vážím času, který jste se mnou strávili. Doufám, že jste si odnesli třeba nějaké tipy, triky nebo inspiraci na to, jak influencer marketing dělat nebo nedělat. Záleží, jak jste vyhodnotili, jestli se vám to hodí do vaší marketingové strategie, a budu se na vás případně těšit někdy příště s dalším tématem. Já moc krát děkuji dneska za ohromnou interakci tady v četovacím okně. Jsem potěšena, děláme radost, že jste využili právě dnešního webináře a toho, že tady Anet se nám hodinu věnovala a o influencer marketingu nám řekla více a zároveň, že byste měli plno podnětných dotazů, který za mě byly teda naprosto skvělý. Doufám, že jsme na ně zvládli odpovědět, popřípadně můžeme cokoliv ještě dořešit e-mailově nebo na sociálních sítích. Já se pro dnešek také rozloučím, budu se těšit příště, samozřejmě